písně. Tak. My vás pošvrtný zdravíme z tréninku Ramen. Dneska si ukážeme vlastně poslední část, těch předešlých bylo první vlastně video na tlakový cviky na ramena, další video bylo středová část ramen, poslední video byly zadní část ramen a dneska si ukážeme tu poslední část, což je přední část deltoidových svalů. Tak, my se nebudeme zdržovat, jdeme na to rovnou, ať uvidíte, co máte dělat. Tak. Prvotně, čím začneme, budeme předpažování s jednoručkama, jo? Ukážeme vám více druhů předpažování, začneme jednoručkama, pak přejdeme na velkou osu, nebo na EZ-osu, kotouše a různé variace, uvidíme. Těch cviků na přední delty není takový množství, nebo zase opět jsou stejný, akorát je to variace, že měníte EZ-osy, měníte jednoručky, měníte kotouče, jo? Jinak ten princip je vlastně stejný. Tak, jo. Hele, dám si klidně šestky. Tak, půjdeme prvotně. Máme variaci. Buď to Kuba vám ukáže, je to na vás, co půjdete. Asi nejzákladnější vlastně cvik na přední část ramen je vlastně předpažení s jednoručkama. Někdo volí jednou rukou, někdo volí obou ruč na jednou. Jo? Myslím, že když ukážeme vlastně každou rukou zvlášť, půjdeme vlastně jedno opakování dolů, druhý opakování. OK? Jdeme. Tak, vytáčí si to lehce ke mně. Dva. A teď už je zase ten princip jakoby na vás. U tohohle cviku každý člověk je malinko jiný. To znamená, nikomu sedí opravdu nadmat, nikomu sedí, vys já třeba, a doporučuji mít lehce vytočený vlastně palec nahoru. Jo, tenhle princip doporučuji já. Mám s tím nejlepší jakoby zkušenosti na zatížení jako těch ramen. Jo, tím, že vlastně ten palec jde lehce nahoru, tím máte větší zatížení vlastně toho předního deltu. Kdyby se ten palec vytáčeli zase ven, teda dolů a malíček ven, tam už se může stát, že vám bude pracovat trošičku ten střed a zadní víc, jo? Nebe to ten zet, ale ta malíková, to vlastně ten palec, když půjde rovnou nahoru, je tam lepší zacílení na ty přední delty přímo. Pak samozřejmě někdo volí i variantu pod hmatem. Já s tím podmatem jednoručka moc jako neholduju, proto já vám pak ukážu podmat vlastně s EZ-osou. Tak zkusím lehce, jo zase. Tak. A tady jde o to, že si musíte vy najít to, co vám sedí. Protože žádný člověk není stejný, každý mu sedí trochu jiná variace toho cviku, jiný zatížení. Nikoho můžou bolet ramena třeba, je to ten princip. Tak, Kubo jel buď, můžete jet takhle jednou rukou, anebo vám ukáže obou ruč vlastně stejně. Pojď palcově nahoru lehce, tak jdeme. A tady doporučuji, když jdete najednou, tak dát vlastně ze strany a lehce dovnitř tyčinky. Jo. Tak, jo. Superku, super. Zůstáváme teda... Dáváš, vám ukážeme jednoručky v leže. Dej sem ruční. Kdybyste nechtěli u toho stát, samozřejmě můžete u toho ležet. A ten princip toho je samozřejmě takový, že to tělo je zafixované. Ta zátěž vlastně je nucená pracovat pouze v tom jednom svalu. Ne, otoč se hrudníkem tam. Jo? Tím, že to tělo zafixujete, si dávejte pozor, nesmíte si u tohohle brát takový váhy, jako když stojíte, protože tam přece jenom, ať chcete nebo ne, vám to tělo lehce umožní malinkou dopomoc. Tady tím, že opřete jakoby hrudník, eliminujete vlastně ten pohybový moment a jste nucený pracovat potěštěvejš, pracovat pouze vlastně v tom předním deltu. Takže lehce pokrčený ruce a jdete vlastně ten stejný princip. Jo. To hlavně se snažte mít ty ruce furt natažený, nekrčte je přílišně, je tohle to zbytečný. To je on. Super, paráda. Položte. Máme tu samozřejmě, když zůstáváme v leže, je tu variace, pojď nahoru. Tome, pojď, vem si tu EZ-osu, já ti podám, když tak. Tak, máme tu pak variaci v tom leže samozřejmě i s EZ-osou. Je na vás, jestli si zvolíte vlastně rovnou osu nebo EZ-u. Ta EZ-a je šetrnější,
Pokud byste chtěli vyloženě pouze na tmatově, můžete mít rovnou 8. Já preferuji přece malinko ten podmat, to znamená, že půjdeme uši podmat. Tak, drží. Tak vypni si hrudník a jdeme do toho. Je to malinko těžší cvik, jo, s tou TZ8. Zvládnete lehce větší váhu než s jednoručkama. A důležité je furt mít to lehké pokrčení těch rukou a soustředit se vyloženě na tu práci těch předních deltů, nic víc. Tome. Tak, druhá variace je vzít nadmat, na široko. Tak, druhá varianta je širší nadmat. Zase si zvolte to, co vám víc sedí, jo? Kdybyste chtěli nadmat, můžete širší, anebo rovnou osu, je to na vás. Vždycky ta osa je šetrnější k zápěstí, samozřejmě, jo? Lidi, kteří mají problémy s otáčením zápěstí, nebo je pobolívá, pro ně ta rovná osa není tak ideální, proto ty osy jsou daleko šetrnější. Na začátku s jednoručkama, my si teď ukážeme s ozou a je to opět ve stoje. Zase princip je stejný, ale tady v tom stoji můžete zvolit lehce větší váhu, máte tam větší sílu, tím, že to tělo malinko pomáhá. Jo? Pojď do předklonu. Já doporučuji u toho mít malinký předklon, jo? Nebýt úplně rovnej a hlavně se nezaklánějte. Nikdy se u toho nezaklánějte. Chcete přední delty, nechte hezky vepředu. Když se budete zaklánět, tím víc vás to bude vlastně nutit tu techniku šedit, protože budete vědět, že zvládnete toho víc. Když budete furt předklonu, jste opravdu odkázaný na práci těch deltů jenom. To je ono. Skvělý, super. Přejdeme ta, máme za sebou činky, jednoručky, přejdeme ke kladkám, zase říkám, kladka nám umožní stálou tenzi ve svalu, jo, nemáte šanci odpočívat, takže je to krásný na to dorýsování těch ramen nebo dopumpování ke konci toho tréninku. Půjdeme spodní kladku, zase variata, půjdeme jít pak před konce, mějte předklon, tak mějte lehký předklon, vlastně kladka jde mezi nohama, jo. A zase se volíte podle svého těla, že buď máte užší kladku nebo širší kladku, aby se cítili ty přední delty. Říkám, každý je prostě jiný, najděte si tu polohu vaší. Ta kladka fakt umožní krásnou stálou tenzi, ten sval furt pracuje v delším časovém vlastně horizontu. Vždycky nezapomeňte hlavně mít lehce pokrčený ty ruce, jo? Nikdy ty lokty nepropínějte zcela. Tím, že máte ty ruce lehce pokrčený, to napětí tam furt je daleko silnější. Super. Samozřejmě úplně nejlíp byste udělali, kdybyste tu váhu nevraceli až zpátky, ale drželi si furt lehký napětí a byli lehce před tím tělem. Jo, tím nemáte šanci už vůbec zvětnout ten sval. Samozřejmě je to pak těžší daleko. Asi tak. Tak, varianta číslo 2, samozřejmě někomu sedí kladka, někomu drž to až na konci. Tak, a někomu sedí vlastně to lano daleko líp. Tam máte ty ruce trochu uší a jdete víc do toho kladivo i uchopu. Tím, jako já říkám, já to mám daleko radši a preferuju tento lano jako takový, tím, že máte ty palce nahoře, líp stimulujete rovnou ten přední delt. Předklon se to má víc ještě? Je předklon? Tak. Poslední variantu a to je předpažování jednoruč se spodní kladkou. Říkám, zase stála tenze, ten princip je stejný, budeme ale pracovat každou rukou zvlášť, jo? Pojď na to. Zase u tohohle cviku bych volil raději prostě nadmat, nebo lehký neutrální uchop, ale spíš do toho nadmatového. Ne, pojď vedle těla, tu kladku, tak. To je super. Vždycky souměte si bokem k té jedné kladce, tou pracující rukou a jdete rovně nahoru. To je ono. Nahoře zkus kontrakci víc, jo? To je ono.
A zase už je na vás, hrajte se s tím, někomu sedí vlastně ten pohyb sem, někdo potřebuje dát tu ruku lehce dovnitř, jo? Najděte si vaše ideální zatížení. Super, Kuba, dáme druhou. Tím jsme vám ukázali za poslední čtvrtý trénink na přední část deltových svalů. Já doufám, že se vám ty tréninky líbily, že vám to hlavně v něčem pomůže. Pomůže vám to poskládat ten trénink celistvý. To znamená, pokud vám zaostávají ramena, nebo pokud začínáte, doporučuji z každého z těch čtyř tréninků si vybrat jeden cvik. Vždycky by to mělo obsahovat prostě tlakový cvik, cvik na střední část ramen, cvik na zadní část ramen a cvik na přední část ramen. Může být. Já nejsem takhle úplně zastáncem toho, nebo že je nutný trénovat vlastně přední část ramen. Spoustu lidí totiž má přední část deltových svalů hodně vyvinutou. Já třeba, když jsem byl mladý, měl jsem s tím problémy toho, že jsem měl hodně silný přední části ramen a jakýkoliv cvik jsem tím přebíral. Bicepsový zvihy, cokoliv vlastně. Jo? U prsních svalů, když jsem měl tlaky nebo cokoliv, přebírali to přední delci. Vlastně spoustu lidí a je to ten nejsnadněji budující se sval v uvozovkách. Nejhůř se buduje zadní část deltových svalů a středy. To znamená, soustředil by se hlavně na ty zadky. Pokud vám zaostává vlastně zadní části ramene, začněte vždycky trénink tím cvikem na zadní část. Pak přecházejte na ty cviky, jakoby je tlak s jednoručkama třeba a pak cvik na střed ramen. Pokud máte ramena vyvinutý, dám příklad solidně, máte ty hlavy víceméně trošičku jakoby vyrovnaný, tak klidně se začínejte prostě upažováním prostě ve stoje, pak stejte až tlaky. Není nutný úplně začínat samozřejmě vždycky takovým trikem. Dobrý je to u začátečníků, tím, že začátečník ještě nemá kapacitu svalovou, nemá takovou vytrvalost, nemá sílu, tak na tlaky by byl unavený, kdyby šel druhý, třetí cvik. Ale takže tomu doporučím vlastně začátečníkovi spíš tlakový cvik jako první, dokud je dostatečně silnej, dokud je plný energie a dá první tlaky, pak si přejde vlastně třeba na zadní delty a upažování. Jo? Vždycky v té posloupnosti třeba přední delty dávejte až na konec tréninku. Když budete přední delty trénovat před tlakama, tak vás to příliš unaví a nezvládnete takovou váhu, jo? Takže bacha na to, nedělejte to. Takže pokud přední delty, až na konec. Protože ty přední delty pracují neustále a u všeho. Pracují u tricepsů, pracují vlastně u prsou. Neustále jsou v protizatížení. Celkově ty ramena pracují velkým množstvím tréninku, ale ty přední delty o to více. To znamená, dávejte až na poslední místo v tom tréninku těch ramen. Jo? Nemusíte jezdit v každém tréninku, dejte si třeba každý druhý trénink. Samozřejmě pokud vám zaostávají přední delty, je to jenom na vás, klidně si tam vždycky dejte do toho tréninku. Jo? Není to o tom, abyste měli velký středy, velký zadky a neměli jste předky. To vám pak zase ubere sílu v tlakových cvičích, jako je bench press nebo tlaky vlastně hlavou nahoru. Jo? Tohle je vždycky potřeba pozorovat. To znamená, to, co vám na tom svalu zaostává, to trénujte v prvořadě. Okay? To je jenom taková lehká pomoc. Já děkuju Kubovi a Tomášovi, že vám předvedli ty cviky. Opět odmakali si to. A my vám příště přineseme zřejmě trénink rukou, biceps nebo triceps. Jo, zřejmě to uděláme takhle. Máme už spoustu toho, takže to dokončíme biceps, triceps. Děkujeme za pozornost. Kdybyste nevěděli, něco vám nebylo jasný, pište do komentářů. A za mě asi všechno. Nesmí se zapomínat na palce a odebírat. Musíš furt. Fajn, dobrý. Mějte se fajn, děkujeme, že jste napříjmu, sledujte dál naše videa a brzy se zase na vás těšíme. Mějte se fajn. Čau.